Tak já si myslím, že jsme dneska byli velice dobře připraveni na Kladno. Kladno sice mělo optickou možná převahu ze začátku, ale pak bych řekl, že spíš to vítězství bylo šťastné, protože tam bylo dva odrazy od našich hokejek vlastně při tom druhým a při tom třetím gólu. Samozřejmě podíváme se na ty vyloučení, uvidíme, jak je k tomu zajmeme ještě postoj. Velmi vyrovnané utkání, vždycky jsme se dostali do vedení, tak jsme trošičku přestali hrát, čehož zkušený tým prostě ho využil. V té třetí třetině prvních 7-8 minut asi možná byl prostě lepší, pak se začalo vyrovnávat, že jsme se víc začali do brány a nabádali jsme kluky, aby byli trpěliví, že ta šance přišla. Ano, souhlasím, šťastný vítězství, samozřejmě těžký zápas, bude to těžká série.